Dámy a pánové, vítám vás u nového videa ze hry War Thunder, já jsem DaveMan.cz a vítám vás zde. Dneska se společně podíváme na SBD Dauntless a tím zakončíme naší sérii tady prvních úrovní Američanů. Vím, že tady jsou ještě bombardéry a nějaký vynechaný stíhačky, ale ty si necháme na někdy příště, ještě tu mám ani nevyzkoumaný Buffalo a td. Takže, to bychom měli, mám tady krásný černý skin. Myslím, že to je moc pěkný, jinak SBD Dauntless, taky ten už je to když tak námořní, střemlavý bombardér. Má dva kulomety ráže 12 mm na 360 nábojů a dva kulomety ráže... Tak počkejte, jo. A dva kulomety ráže 7 mm tady vzadu. Jako zadní střelec a pak máme tady ještě nosníky, kterýma budeme dělat masakr. Jediná nevýhoda Dauntlesse je, že nemá výkon, takže vy musíte využít výškové převahy, jinak nemáte šanci. No nic, my se pustíme do bitvy. Dámy a pánové, vidíte, dávám si to na 500 metrů, protože mi to přijde výhodnější. Palivo si dáme klidně na 20 bombardéry, to je taky výhoda a jdeme do hry. Jako první se vyplatí útočit s tím na bombardéry a až potom na stíhače. Tohle bude dneska zajímavý. Taky je zajímavý, některý lidi neví, co je tahle ta kytara. Takže to je prosím vás nosníky na kulomety, jo, tahle ta raketka. Chtěl jsem si stišit to pozor, pozor v označené zóně, ale asi s tím nic neudělám teď. Tak, ale tamhle jsme si vyhlídli bombardér, takže my jdem na něj. Koukám rovnou dva, že tady jsou. Se podíváme se, co to je a pak na to společně zautočíme. Vidíte, že to nevytáhne na rovince větší rychlost jak 350, takže... Tak, ale Henkel, no tak to bude krásný cíl. A další Henkel, tak to bude oboje dvě krásný. To my se vrhneme asi na ten... Asi na ten bližší. To on je fakt blíž. Nepřijde. No tak jo, no, tak se vrhneme na něj. Tak jo. Ty vole, co to bylo? Opatrně. Opatrně, hezky. Ale mají vyřazený střelce, schodil bomby, tak to už je pro nás špatný. Acha, bacha, bacha, střílí po nás taktéž, střílí po nás. Musíme si dávat bacha. Ten druhý jen tak ale, už jde dělat nějaký tady zatáčky, tak to si taky k němu přidáme. Budeme dělat zatáčky s ním. To jsme ho ani nehytli, co to mělo být? Nevím. No tak. Zničme ho společně. Tak dobrý, nice. dobrý. Zničen. Urvali jsme mu křídlo. V pořádku, a teď kde je ten druhej? Tak, ale jak jsme na tom? Jo. Lehce poškozený motor, časem se zničí. Oh, hell no! No, už nám nezbývá moc nábojů. Každopádně, my si tady asi... Tak dobrý, nic, necháme to bejt. Tak klesneme tady k té štuce a zkusíme na ní zaútočit. To je asi všechno, co můžeme teď dělat. Motor nám jakž takž drží, takže to vypadá v pohodě. Ale vypadá to, že se na něj vrhnou všechny tři stíhačky. Takže nejsem si jistý, jestli je to dobrý nápad, ale zkusíme to. Tak dámy a pánové, bombardér už vidíme, bohužel jsem neměl výšku a tady je letiště, takže my si počkáme, až přistane a znovu odstartuje. Máme sice jenom 500 nábojů, ale s tím by se něco dělat mohlo. Já jsem si, dámy a pánové, spletl letiště a omylem jsem se dostal na to letiště, na který jsem se dostat nechtěl. Takže to bude naše smrt, no. Špatné letiště.
jsem ho ani nehit. Cože? No to snad, no a ještě toho druhého zničil, takže oba dva jsme úplně skončili. Já jsem si spletl letiště, ježiši, tak to jsem pokazil. No nic, další hra, máme jeden kill. Tak jo, dámy a pánové, další hra a ku podivu, všichni tři bombardéry, co tu jsme, jsou SBDčka, takže a jeden vindikátor, dobře. Ale to mi přijde jako velmi zajímavý, no a my už vidíme tamhle nějaký nepřátelský letadla. Vypadá to zase na Henklo. Ale taky to může být něco jiného. Každopádně vidím dva. A možná se vyplatí letět na ten spodní, protože budu mít rychlost a budu moc něco kutit. A ten horní, ten mě akorát může poškodit vyloženě. A asi to i udělám, protože to letí kolem mě. Mám se po něm vrhnout. Já se po něm vrhnu. Jdem po něm. Ještě teď jsem si ťukl do toho. Tak jo, už letíme za ním tady. Vrháme se na něj. Vysoké otáčky motoru. Dobře, dobře. Teď jo. Vůbec nic nestihnul udělat. A my letíme dál. Tamhle další SBčko. Na něj ale už asi nestihneme, nedokážeme ani vystoupat. Se prostě přiblížíme a uvidíme, co se bude dít. Musíme se ale dávat bacha na zadek. Letí na nás docela dost stíhaček nebo čeho to je. Co? Dobrý. Jedna I-112. Druhá nám zničila motor, tak to je katastrofe. My už máme další za sebou, za náma. Tyve, ona má kanóny. No ale jakmile se dostanou za vás, moc toho neuděláte, jo. Vy si musíte letět dolů a doufat. Zničili jsme další letadlo, dámy a pánové, a následně jsme chytli a hoříme a padáme. Jejda. Dámy a pánové, povedli se nám zničit dvě letadla. Vidíte, s SBD Duntle jsem moc dlouho nepřežijete. Tak určitě. Já jsem vydržel 3,5, skoro 4 minuty, ale máme 2 kily, takže já myslím, že to jako by šlo. A máme 2 kily a pustíme se do třetí hry. Jinak už vím, jak to pojmenovat. Zabiják bombardérů. To bude dobrý název, ne? Dámy a pánové, třetí hra a přímo před náma je něco velikánskýho. Ok. Strašně mě zajímá, co to je a chci to... Strašně mě to zajímá a potřebuju to... Ne. Ono to otáčí směr, abych šel potom. Ne. To bude mít určitě nějaký nebezpečný kolomety. Tak to necháme bejt. To bude něco nebezpečného a to já nechci. Letíme na kajíčko. Nevím sice, co to je, ale chci to zničit. Tak jo, dámy a pánové, tady střílej! Ale pořád máme výškovou převahu, to je základ všeho. Kritičák jsme dali, tak. Pořád se držet nahoře. Dobrý. Klídek. Tak. Oh ne. Oh ne. Oh ne, ono toho je tady za mnou víc. Ono je toho za mnou víc. A i přede mnou. A my teď hoříme kvůli tomu. Ale oni taky. Dobrý. Hoříme, dámy a pánové. Tak tři na jednoho. No. Končíme. Končíme. Naschledanou. Další hra.
zase kill, ale končíme. A počkej, letíme! Letíme! Leč! Sakra, dělej něco! Asistence! Ohoho! Máme i asistenci, no, tak to je dobrý. Až je po mně ještě něco střílí. Ty vole, tak to bylo hodně těsný. Dobrý, dámy a pánové. To kýčko si něco urvalo, nejspíš. Co po mně střílí, dobrý. Dámy a pánové, máme tady další hru, já doufám, že tentokrát přežijeme. Meanwhile. No bitvu tam nedávej, ok? Tak pátá bitva pro vás, čtvrtá. Řekl jsem si, že vám ukážu tyhle dvě krásný H6káčka. A ještě kýčko koukám. Myslím, že to je moc pěkný, jak letí u sebe. A my se jdeme podívat, co tady všechno vlastně nám letí. My si zautočíme sem hezky. On to vůbec? Ne, ne! Oh, přežili jsme. Další ale B17 na nás střílí. Další B17 a zničila nám motor. Dobrý. Ještě si po ní vystřelíme, kdyby náhodou chytila grip. Ty vole, já ji netrefím snad. Ah, dobrý, dobrý. Dámy a pánové. Dva killy, dvě B17ky jednou ranou a my se vracíme na letiště, protože máme zničený motor. Prosil bych o zrychlený záznam. Tak dámy a pánové, přistáváme. Povedlo se nám doplatit, jak jste mohli vidět, snad. Tak, nahoru trošičku esko. A vypnout motor. A brzda. Hele, nemůžeme dát i háčko. Aha, mechanismem. Munice došla, no, uvidíte to. A trošku budeme zlobit. Tam jako je. Go crazy! Go stupid! Ah! Go crazy! Go stupid! Meanwhile. Ale na head-on.
Tak a konec. Tak povedlo se nám ho zapálit, dámy a pánové. A my se řídíme zase do hlubin. To už neuhlasíme. Dobrý, dámy a pánové. Kde? Dáme. Jo, dámy a pánové. 3 kily máme. Já vám děkuji za zhlédnutí videa. Lajkujte, komentujte. Případně dejte odběr, pokud se video líbilo a chcete vidět i další. Doporučuji si dát i zvoneček. A toť pro nás všechno, tady vidíme H6káčko na vodě, jak jsem říkal. A dobrý, zase u dalšího videa s War Thunder. Mějte se pěkně a zatím čau. Guys, what's up? I am at my new suite. So thank you guys, bye. And please subscribe. Bye.